konal ve Znojmě. Místní klub Chevignon se na jeden den proměnil v tetovací salon a desítky lidí v živá plátna. To vše kvůli dobročinnosti. Zkrášlit své tělo i duši. Právě proto přišli účastníci na druhý ročník akce z kruhu. Každý, kdo si nechal vytetovat kruh, totiž zároveň přispěl na dobrou věc. To je vlastně kruh jakoby záchranný, podporný a akce směřuje letos s občanským sdružením na pomoc lidem, kteří trpí postižením motýlích křídel. Je to nezvratná a dosud nevylečitelná nemoc. Pro lidi s tímto onemocněním je rizikový každý dotek. Své o tom ví i Lenka, která musí neustále dávat pozor, aby se neodřela. Speciální obvazy ji navíc měsíčně stojí několik tisíc korun. Nemůžu tělocvik, vlastně byla jsem osvobozená pak vlastně od takových prací, jako pracovní činnosti a tak. Právě ve prospěch takto nemocných letos svůj předvedlo 9 tatérů z České republiky i ze Slovenska a někteří z nich šli sami z kůží na trh. David Kovač z Brna se dokonce nechal potetovat svou 9letou dcerou Elenkou. První tetování mi dělala v 6 letech, když jí bylo 6, ne mě. A v podstatě šlo to samo. Jo. Je to opravdu o průpravě, jednoduchá technika vysvětlení a šlo to samo. Je to moje první tetování a jenom čistě kvůli té benefiční akci. Kvůli pomoci těm dětem, že? Taková dobrá možnost, že jo, přispět na ty děti. Jsem ráda, že můžu aspoň touhle cestou trošku těm dětem pomoct, protože vím, jaký to je pro ty rodiče těžký. Během akce z kruhu se nakonec nechalo okroužkovat 107 lidí a podařilo se vybrat více než 104 000 korun. Ty poputují občanskému sdružení Debra, které tyto peníze použije na nákup pomůcek pro postižené nemocí motýlích křídel. Soňa Morgentálová, RTA Znojmo. Čas určený minutám regionu pro dnešek vypršel. U těch dalších se ale těším na viděnou.